platách. Ve vedení Prahy to zase vře. Kvůli náporu uprchlíků z Ukrajiny se do primátora Zdeňka Hřiba obula opozice. Při jednání zastupitelstva primátora kritizovali za finanční podporu městských částí, která je podle nich nedostatečná. To jste mě fakt jako na krk. Když jsme chtěli nějaký systém, víte, co nám nabídli? 50 brumíků. Brumíků, oplatek pro děti. No já myslel, že je po mně. To si můžu jít do Globusu a koupím to tam sám. Na dnešním jednání pražského zastupitelstva jakoby se všichni předháněli, kdo bude originálnější. Hlavním terčem kritiků byl primátor Hřib. Tady nejsou chybějí informace ze strany Prahy. A pan primátor zase vymluvá, že nemá ty informace a prostředky. Tak si řekněte paní ministryni obrany. Já nevím, jak u vás probíhá zároveň koordinace války na Ukrajině a zároveň tedy řešení na Praze 2. Vy se nestydíte. Nestydíte tady takhle vystoupit a ještě atakovat moji kolegyni Janu Černochovou. Podle některých zastupitelů magistrátu a starostů městských částí prý primátor pomoc ukrajinským běžencům koordinuje nedostatečně a hlavní zodpovědnost nechává právě na radnicích městských částí. Městské části dostali ty peníze, které chtěli. Mně je opravdu velice líto, že starostové městských částí za ODS tady rozporují vládní nařízení podepsané premiérem za ODS a nechtějí plnit ty své zákonné povinnosti dle krizového řízení. A to všechno jenom proto, že jsou na magistrátu v opozici. Magistrát velmi správně delegoval nebo požádal o pomoc městské části, které to umí zorganizovat. Je potřeba s tím začít něco dělat tak, aby se to po celé České republice rovnoměrně rozptýlilo a aby ten hlavní nápor nebyl na Prahu. Zástupce vysokého komisaře za OSN ocenil tu naši činnost slovy standard světové třídy. A to je skutečně nezávislé hodnocení od odborníka, který má srovnání. Karolína Pavlínová, Televize Nova.